Jednou ročně se šardičtí seniori scházejí v místní hale u Orla, aby společně pobesedovali, seznámili se s plánovanými novinkami a užili si pěknou chvilku s písničkou. Letos společenské odpoledne zahájila starostka Blažena Galiová. Ta hosty současně informovala o aktuálních investicích v obci a také o nadcházejících projektech. Takže děkuji vám, že jste přišli v takovém hojném počtu. Vítám vás na tradiční besedě se seniory, kterou pořádá ze zastupitelstva obce kulturní komise. Aby se nám dobře besedovalo, je pro vás připraveno drobné občerstvení, koláčky a víno od vinařství paní Boženy Maradové. Nacházíme se v obecní hale u Orla v Šardici, kde se koná tradiční beseda ze seniory. Mohla byste nás blíže seznámit s touto akcí, jaký byl dnešní program? Takže dnešní program byl takový, že nejdříve vždy seznámím přítomné seniory s tím, co obec připravuje nebo co se nám podařilo, a pak máme vždy připravený nějaký kulturní program. Letos vystoupily mažoretky, a to mažoretky Rošťandy a mini Rošťandy, a pak jsme pozvali manžere Grufíkovi z Vacenovic. Smyslem tady tohoto setkání je vlastně seznámit blíž s tím, co obec připravuje, protože přece jenom oni se dozví většinou ze zpravodaje a ten vychází jedenkrát za čtvrt roku, takže tady toto je takové blížší setkání, mají i dotazníky, kde mohou nám zodpovědět na naše dotazy, a myslím si, že to přijímají kladně, protože se hlavně tady sejdou, je vlastně po fašáňku, takže si tady pobesedují, posedí, mají drobné občerstvení a mohou se zeptat osobně na to, co je tíží nebo co je zajímá. Vedení obce vždy pečlivě vybírá termín besedy tak, aby se nepřekrýval s jinou akcí. Na přípravě se podílejí místní zastupitelé a kulturní komise obce. Je to velice příjemný, protože se tady tak všichni setkáváme, všichni se tady skoro známe, a máme tady velice hodnou starostlivou paní starostku Obětavu, a tak jsme tady měli koláčky, kdo rád víno, tak si dá i pohárek, a zdověděli jsme se hlavně hodně věcí, co se v naší obci ještě bude budovat, co se bude ještě spravovat, co tu potřebujeme, budou se dělat ještě chodníky a různý programy pro nás tady chystají, no tak je nám tady příjemný. A moc krásně jsme si zaspívali, to nás těší, protože my máme tyto moravské písničky a taky ty moderní máme moc rádi a taky rádi tančíme, ale žádnýho jsme tady nesehnali pána, asi všetkých bolí u nohy, tak musíme sedět a jenom si zpívat, ale my jsme skromní, nám to zaspívání stačí. Proč si myslíte, že je to důležité se takto setkávat? No tak protože uvolníme se, dojdeme na jinší myšlenky, poveselíme se tady a sejdeme se hlavně s přáteli. A jak se vám líbil dnešní program, co vás nejvíce zaujalo? No tak mažoretky hlavně, ty malí, a i ty větší, no, tak ale ty malí byly milunky. Příjemné posazení s lidovou písničkou, vínem a koláčky se přítomným hostům líbilo. Ti si péči obce velmi cení. Je to pěkný, starostka se o nás stará teda. Pro důchodců jsme pokecáme, sejdeme. Účastníte se ho pravidelně každý rok? Ano, co to teda začalo, tak chodíme všichni. A jak se vám tu dneska líbí, co vás zaujalo? No to líbí se nám tady, jak tady hrají Vacenoviáci, tak jsou spokojení, protože se s nima kolik roku v Ratiškovicích spolupracoval, tak se jí to líbí. No a je to, jsou rád, že to obec dělá pro ty seniorů. A zase vy tam spod Javoriny, z tej malej dědiny, tam spod